Není dobrý nápad jim to krást. V průběhu toho za náma prostě přijde týpek úplně přeplej, kámo. Není dobrý, ale mě zajímá tvoje kamera. Zdravím vás všechny, já se jmenuji Johnem, kámo. V dnešním videu jsme znovu u Kazmova trezoru, kde se nachází 22 milionů korun. Pozor, pro tohle video jsme si s mým týmem pozorně prošli podmínky týhle soutěže, nastudovali jsme si to a vytáhli jsme z toho to nejzajímavější a nejdůležitější, aby jsme vám to dneska mohli říct. Možná budete i celkem překvapený z toho, co se tam nachází. Dneska tady taky strávíme celou noc, aby jsme zjistili, co se děje mimo provozní dobu tohohle z toho trezoru. Což je půlnoci do 6 do rána. Určitě sledujete tohle video od začátku až do konce a moc děkujeme všem předplatitelům z herohero.co/JohnemKV. Tady máte úplně všechny. Dole jako první máte odkaz, můžete se tam přihlašovat a my můžeme jít na video. Jo a počkat, nezapomeňte dát odběr a like. Let's go. Jedna z věcí, která se píše v těch podmínkách, je to, že hru můžou hrát pouze fyzické osoby. To znamená, že sem nemůže přijít žádný Android, který to prostě rozluštil, naklikal tam kód a vyhrál to. To je samozřejmě joke, prostě můžou to vyhrát jenom fyzické osoby. Nesmíte k tomu používat žádný technologie, nesmíte k tomu využívat žádný AIčko, ChatGPT a takovýhle věci. Já věřím tomu, že jste určitě někdo z vás zkoušeli napsat do ChatGPT prostě vylušti mi šifru od Kazmova trezoru, ale bohužel prostě tohle z toho nemůžeme používat. I my jsme to teda doma zkoušeli. Zkoušeli, že jo? Jo. Zkoušeli. A k tomu se právě váže to, že když přijdete a vyluštíte ten kód od toho trezoru, tak musíte doložit, jakým způsobem jste k tomu došli, jak jste vlastně rozluštili tu šifru, protože jinak by to bylo neplatný. Tu výhru byste prostě nedostali, nevyhráli byste. Musíte doložit, jak jste tu šifru vyluštili. Šťastný odhady se prostě nepočítají. Jak jste si mohli všimnout na začátku videa, tak v průběhu natáčení za náma přišel týpek, který byl pod vlivem omamných látek. Nejenom, že si chtěl strašně povídat, furt s náma chtěl něco řešit, což nás samozřejmě otravovalo, protože jsme chtěli natáčet, ale třeba po 5 minutách, co tam na nás furt mluvil, tak začal být docela i agresivní. Chtěl mi dokonce dát i něco na kameru, což absolutně nechápu. A byl i agresivní na ty týpky, který tam vlastně stojí u toho trezoru a hlídají to tam. Což musím říct, že je fakt hustý, že i oni to musí mít jako těžký, tohle z toho hlídání přes noc, protože věřím tomu, že tam těchhle z těch lidí, kteří jsou buď to opilí nebo jsou pod vlivem omamných látek, prostě že jich tam je víc, že tam chodí fakt jako klidně obvečer. Každopádně celý tenhle ten incident a ten konflikt uvidíte na konci videa, takže určitě sledujte od začátku až do konce a nezapomeňte dát odběr a like. Díky moc a pokračujeme ve videu. Je jenom jedno úplné a správné řešení, jak šifru rozluštit. Tohle řešení je uschováno v zabezpečené obálce v notářské úschovně ve formě videozáznamu. Pozor, z bezpečnostních důvodů sami pořadatelé neznají jediný správný řešení šifry, které postupně připravovalo několik na sobě nezávislých osob, které sami neznali přesný postup směrující k vyřešení předchozí části šifry. Tohle mi přijde třeba jako brutálně zajímavý. Představte si, že tuhle šifru připravovalo několik na sobě nezávislých osob. Ty lidi se prostě neznali a dělali tady šifru, kterou tady teď luští celá Česká republika. Prostě 100 000 lidí se tady snaží přijít na heslo k trezoru, kde je 22 milionů korun a nikdo ani neví, jaký je to heslo. Je prostě někde napsaný, je tam nějaký videozáznam. Ví to asi jeden člověk nebo nějaký video záznam tam je. Nevím, jak je to udělaný, kámo. To mě docela zajímalo. Pište do komentáře, jak si myslíte, že to jste udělaný. Je to každopádně zajímavý a můžete nám taky napsat do komentářů, jaký hesla už jste zkusili a jestli jste to zkoušeli třeba navíckrát, nebo tak. Pište do komentářů. A nezapomeňte dát odběr, protože 62% lidí, co sledujete, jestli videa nemá odběr. Díky moc. Tyhle ty karty, se kterými můžete hrát tuhle tu hru, který pak můžete pípnout do toho trezoru a díky tomu můžete zjistit, jestli máte výherní kartu, tak jejich počet je omezený, dámy a pánové. To znamená, že bylo to rozdistribuované po celé České republice v kinech a už je výherní karta prý v oběhu. Může být u někoho u vás, může to být třeba přímo tato, kterou jsme ještě nepípli, to nikdo neví. Každopádně ten počet karet je omezený a vy, pokud půjdete do toho kina pozdě a oni vám řeknou, že už tam tu kartu nebají, tak se na ně nemůžete zlobit, protože to bylo napsané v těch podmínkách té hry a měli byste do toho kina jít co nejdřív, abyste tu kartu získali, pokud teda chcete hrát tuhle hru a pokud chcete zkusit luštit tu šifru, pokud chcete si zahrát o těch 22 milionů korun, tak jděte určitě do kina co nejdřív, ať můžete hrát. I když ta obrovská hromada peněz vypadá fakt jako epicky, tak pokud byste vyhráli, ty peníze si reálně odjíst nemůžete. V podmínkách je napsaný, že výherce dostane 22 milionů korun na účet a nemůže si fyzicky odníst milion dolarových bankovek. Já si neumím představit, jak by reálně vypadalo to, kdyby prostě někdo vyhrál. Byl by to nějaký klasický Čech prostě, kámo, a došel by sem vole s tím tranzitem bílým, kámo, a s kolečkem prostě a šel by vole nabírat vole lopatou, kámo. Tady milion dolarů, kámo, prostě. By byl článek, výherce si vezl vole milion dolarů v kolečku a tranzitu domů, vole, na vysoké.
točinu třeba. Věděli jste, že tahle hra není vůbec pro introverty, protože tím, že začnete hrát tu hru a vlastně vyhrajete, pokud byste teda vyhráli, tak se zavazujete, že produkci budete muset poskytnout jakýkoliv interview, natáčení s nima, budete prostě muset dělat všechno, co oni řeknou v rámci natáčení, takže váš obličej reálně potom uvidí prostě celá Česká republika, ať už v nějakým, nevím, behind the scenes nebo v druhém filmu. Nevíme, pište do komentářů, jestli se zúčastňujete téhle hry a pokud jste třeba introvert, je to introvert, že jo? Jestli byste se té hry zúčastnili, jestli byste pak chtěli zažívat ten fame kolem toho, protože reálně vyhrát 22 milionů korun nemůže přinést jenom finanční odměnu, ale reálně i fame. Protože vždy, určitě víte, že když vyhraje někdo v loterii v České republice, tak se prostě o něm píše, jeho jméno je prostě všude, takže tady by určitě i vaše jméno bylo prostě úplně všude, což je mega ústý. Napište mi do komentáře, jestli byste to chtěli nebo ne, protože třeba jako já bych to chtěl vyhrát, samozřejmě 22 mega je krásných a ta sláva kolem toho by taky byla určitě zajímavá. Pište do komentářů. K tomu trezoru můžete jenom pokud vám bylo 18+, a pokud vám 18+ nebylo, tak se můžete jenom za doprovodu zákonného zástupce. To znamená, že pokud sem přijdete a je vám třeba 15, 16, 17, tak prostě tu kartu nemůžete jít vyzkoušet, protože tady s vámi musí být fyzicky váš zákonný zástupce nebo fyzicky osoba 18+. To je celkem zajímavý. Jedna zajímavost je třeba ta, pokud se znáte s někým z One Man Show Crew, pokud jste rodina, kamarádi, příbuzný nebo se s ním baví znáte, tak si tyhle z té hry zúčastnit prostě nemůžete, protože byste mohli mít nějaký značný výhody, mohl by vám ten daný člověk říct nějaký věci, které by vám v téhle hře mohly pomoct, tím pádem se zúčastnit nemůžete. Takže pokud někoho znáte, tak se zúčastnit prostě nemůžete. Stejně jako jakákoliv jiná výhra v nějaký soutěži, tak i tahle podléhá dani. 15% daně, kdy člověk, který tohle vyhraje, musí 15% odezdat státu, což je v tomhle případě cca nějakých 3 miliony korun, což je dost zajímavý. 3 míče prostě takhle dáš někomu, což není úplně málo. Natáčení se nám trošku protáhlo a dnešní video mělo být hlavně o tom, aby jsme vám řekli nějaký věci kolem podmínek té soutěže, ale taky o tom, aby jsme zjistili, co se tu děje přes noc. Co se tu děje mimo provozní dobu tohohle z toho trezoru, která je od 6 hodin od rána do 24 hodin do večera do půlnoci. Je hodinu po půlnoci, trezor je pořád funkční. Dokonce jsme se dozvěděli od lidí tady, že to na schvál nechají 24/7 otevřený kvůli tomu, že se jim jednou stalo to, že jsem někdo přijel ve 2 ráno a chtěl to vyzkoušet a bylo to už zavřený, tak jim to otevřeli, protože jim chtěli udělat radost, nechtěli je nechat v tom, aby se měli z dálky jako znova, tak jim to otevřeli. Celkově se tady k lidem chovají prostě slušně. Když jsme tady byli odpoledne a bylo fakt jako vedro a byla tady obrovská fronta, tak tady rozdávali lidem vodu. Byli fakt hodný a je to tu super zařízený a dobře udělaný. Takže velký backup pořadatelům, každopádně určitě se můžete jít kdykoliv podívat, je to prostě otevřený 24/7. Můžete si jít kdykoliv vyzkoušet, jestli vaše kartička je výherní, anebo jestli jste rozluštili kód od šifry z Kazmovýho filmu. Musím teda říct, že i na pohled je to dost zajímavý a celkově ta atmosféra tady je zajímavá, takže pokud se sem někdo pojede podívat, tak i kdybyste neměli výherní kartičku nebo byste vůbec kartičku neměli, tak je to dost zajímavý a je to tu jako hezký vidět tohle. My moc děkujeme za to, že jste sledovali tohle video od začátku až do konce a pro další video z tohle místa nebo z monumentu o Kazmovém filmu dejte odběr. Díky moc a čus. Kámo, oni vypadají fakt důležité, pak jako vypadají hodně nasraně, kámo, jakože úplně totálně. Kámo, jakože není dobrý nápad tento krást. Podle mě to fakt není dobrý nápad, kámo. Co by se toho psa poslali na ně a potom by se ukradli, co oni tam mají dát. Co ty myslíš? To je neprůstřelné. Ne, kámo, nedávej to na tu kameru, prosím tě. Podle mě jako kámo. Zase klid, ale. Dobrý, mě zajímá tvoje kamera.